tu možnost pro Jágra. Kepin, gol! Sloboda. Gol! Je to tam! Je to tam! Hojčík, Hlaváč, Bekent, gol! Gol! Jsme mistři světa! Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Hokej Focus podcastu, tentokrát věnovanému především NHL. Dlouhé čekání na první Stanley Cup ukončili Washington Capitals, který proměnili finálovou sérii proti Vegas v jasnou záležitost a v pěti zápasech si došli pro vysněný pohár. Co rozhodlo o úspěchu týmu okolo kapitána Alexandra Ovečkina a proč neskončila pohádka Golden Knights s dokonalým happy endem? Zaspekulujeme si taky trochu, kdo by si z letošního gala večera v Las Vegas mohl odnést individuální ceny, ale podíváme se také třeba na šance českých mladíků na blížícím se draftu. A v závěrečné části se pak zaměříme i na vybrané přestupy v extralize a změnu na reprezentační lavičce, na kterou podle očekávání usedne Miloš Říha starší. Ve studiu dneska tady vítám po mém boku Martina Tomajdese, redaktora eSport.cz. Ahoj, dobrý den. A Tomáše Řandu a Otu Dubna z webu čtsport.cz. Ahoj. Ahoj. Nebudeme dlouho otálet a vrhneme se rovnou na finále NHL. Washington Capitals čekali na Stanley Cup dlouhých 43 let. V posledních letech vlastně vždycky patřili mezi žhavý favority, ale zrovna letos se jim až tolik nevěřilo. Přesto parta okolo Alexandra Ovečkina postupně přešla přes Columbus, Pittsburgh a Tampa Bay až do finále, ve kterém nedala šanci nováčkům z Vegas. Martine, jaké faktory podle tebe rozhodly o tom, že se Washington v playoff konečně dočkal triumfu? Já si myslím, že letos už to bylo prostě tím, že přišel ten správný čas, to správné rozpoložení a že si všechno sedlo tak, jak mělo, protože přece jenom v tom Washingtonu se toho mnoho neměnilo přes léto a zůstal golman, zůstaly opory, zůstal trenér a zkrátka se to sešlo úplně ideálně tak, jak mělo a všechno klapalo, hráči podávali výkony, opory fungovaly. A hlavně Alexander Ovečkin se pravděpodobně na dobro přetvořil v toho lídra. Získali vlastně podporu od všech ostatních útoků, od obránců. Jakmile oni se potom jednou kousli, tak začali hrát a dotáhli to vlastně až do toho konce. Navíc si myslím, že jim i hodně pomohlo to, že se jim konečně po letech podařilo porazit Pittsburgh. Tuším, že to bylo 7 prohraných sérií v řadě už asi 25 let a i to je potom podle mě dost nakoplo. Já budu s Martinem souhlasit v tom smyslu, že Washington byl trpělivý hlavně. Oni s tím, že ten očekávaný úspěch v posledních letech pořád nepřicházel, tak už se trošku začalo očekávat, jestli se nějak promění výrazně to jádro týmu, jestli už teda majiteli dojde trpělivost a společně s generálním manažerem sáhnou k nějakým radikálním změnám. Oni zůstali u toho svého plánu, drželi se ho, věřili mu. Ta důvěra v ten tým se právě letos ukázala jako správná a přineslo to svoje ovoce. Myslím, že hodně pomohlo, že Ovečky na to jakoby nebyl už sám tolik. Byl tam Kuzněcov, který hrál skvěle, Backstrom a další hráči, to znamená, že jako na něm bylo pořád jako na kapitánovi samozřejmě největší odpovědnost, ale jakoby herně už to nemuselo stát jenom na něm, což mu samozřejmě hrozně pomohlo. A taky ono všechny tyhle úspěchy jsou vždycky složeny takové jako maličkosti, takové jednotlivosti. Když si uvědomíme, že třeba Holdby začínal playoff jako dvojka. Oni prohráli první dva zápasy doma, už to vypadalo, že to je prostě další bust, další ztracený rok. Holdby se vrátil do branky a končí to tím, že vlastně ve finálové sérii dvěma neuvěřitelnýma zákrokama podrží tým a vlastně pomůže mu k tomu titulu. Jo. To znamená, že i takovýhle ty malý věci pak rozhodují, nebo třeba Lars Eller, který jako to je první Dán, co vyhrál Stanley Cup, to je hráč, který vlastně hraje třetí, čtvrtou, pětku, ale dal 3 vítězný góly v playoff. To je nejvíc celého týmu. No a právě takový tyhle ty malý pomoci tyhle hráčů, Devante Smith-Feli, 3 poslední zápasy v playoff, 3 góly, že jo? A předtím vlastně za celou sezonu dal asi 6 nebo 7 gólů a najednou dá ve finálové sérii 3 za sebou, že jo? A to je právě takový tyhle ty drobnosti, jako když se tomu týmu prostě daří a přišel ten jeho čas, ono jako je to možná trošku blbost, ale ono prostě u toho Washingtonu po tom, co s tím Pittsburghem konečně prolomili tohleto, bylo vidět, že prostě teďka to už je jeho rok, prostě teď už to dojedou. I když jako je fakt, že vlastně v každé té sérii oni na tom byli špatně. V každé sérii prohrávali, což se jako vítězů Stanley Cupu stalo jenom Pittsburghu v 90. Oni prohrávali 2-0, že jo, doma v prvním kole playoff. S Tampou ta jim zase otočila na 3-2, když vlastně měli být nahoře. Pittsburgh to je kapitola sama pro sebe a vlastně i v tom finále, že jo, první zápas prohráli a ten druhý tam to bylo prostě
pade na pade, to nebylo jako, že by ten zápas nějak jakoby hrozně ovládli. Tam do značné míry rozhodla ta druhá třetina, kdy dali 3 góly a pak ten spektakulární jako zákrok Holbyho proti Tuchovi. Že? Já bych to ještě doplnil o neuvěřitelnou statistiku venkovních zápasů, kdy z těch 16 výher, které potřebovali na zisk Stanley Cupu, hned 10krát udělali na hřištích soupeřů. A vlastně všechny čtyři série dokonali na lidi soupeře, takže ten, jak se říká, ten poslední krok, jak bývá nejdůležitější, tak oni ho dokázali zvládnout mimo svou arénu. Já jsem se chtěl ještě dobrat to, co byly vlastně v tom samotném finále nějaký klíčový okamžiky, který rozhodli o tom souboji, ale nevím, jestli už se to tady kluci moc neřekli, tak jestli k tomu. Já se stojím za druhým zápasem. To zmiňoval zaprvé ten takový zákrok, no. ten opravdu i sami hráči, to vlastně potom Evgenij Kuzněcov, to tuším byl, který to zmiňoval, jak obrovsky psychicky takovýhle zákrok golmana pomůže tomu týmu a naopak, jak je schopen rozložit toho soupeře, plus přesně ten druhý zápas, protože první utkání bylo víceméně hodně v režii Vegas a mě by v životě nenapadlo po tom zápase, že Washington po něm vyhraje 4 další. Ty další bitvy byly značně vyrovnaný, ale Washington to prostě nějak dokázal zlomit a pak bylo taky trochu štěstí na jeho straně, byly tam nějaký tyčky a nedá se třeba říct, že by Marc-André Fleury úplně propadl, ale přesto, ačkoliv byl fantastický v celém playoff, tak potom jeho průměr finále, tuším, že 4 góly na zápas. Ten druhý zákrok přišel v 4. zápase, byl za stavu 0-0 proti Nílovi. To bylo taky vlastně jako no, to byla tyčka. Prázdná brána, no. To byla tyčka. To byla tyčka. To vypadalo výborný zákrok, byla tyčka. Ale dobře. Ale každopádně dobře, tak jako ale jako na tom to nemění, prostě byla to tyčka a vlastně bylo za stavu 0-0 a najednou prostě to bylo do konce třetiny 3-0 a už se Vegas vezlo. Přesně tak. A přitom Vegas vlastně neprohrálo víc než 3 zápasy za sebou za celou sezónu. Takže jako i v tomhle tom světle je jako vidět, že prostě v tu chvíli ten Washington už byl tak nakoplej, že prostě už ho nedalo se zastavit ničím. Možná co se týče ještě těch herních činností, tak tam pokud se bavíme o těch skutečně klíčových momentech, tak když srovnáme přeslovku Washingtonu a Vegas, nebe a dudy. Prostě Washington byl dominantní na přeslovce, dal několik důležitých gólů, Vegas naopak se trápilo. A co se mi líbilo u Washingtonu, tak nejenom, že měli více variant, jak zakončovat v těch početních výhodách, ať už teda klasicky přes Ovečkina, který je na kruhu, přes Karlssona, který je na modré čáře, nebo přes Oušího, který je v té pozici slotu mezi kruhy. Dokázali i vlastně zaskočit Vegas tím, že v jednom zápase prohodili Ovečkina s Karlssonem, Ovečkin šel na modrou čáru, netradičně, Karlsson šel na jeho místo a z Ovečkinovy pozice dal Karlsson důležitý gol z další přeslové hry. Tohle prostě byl pro mě rozdílový faktor v té sérii. No obecně Alexander Ovečkin, to je velký téma tohohle playoff, skoro všech playoff, možná až do druhého kola teď většinou, jo, v minulých sezónách. Každopádně kapitán Capitals ve Washingtonu strávil, doufám, že jsem to blbě nespočítal, 13 sezon, včetně týhlety, ale doteď vlastně nedokázal se svým týmem dojít přes druhý kolo. Teď se dočkal rovnou Stanley Cupu. Tak jak důležitá postava Alexandra Ovečkina opravdu byla pro tažení toho Washingtonu. A změnila se nějak jeho hra oproti předchozím letu, Tomáši? Ovečkin se proměnil z toho řekněme trošku sobeckého střelce a z té ústřední postavy týmu se proměnil v lídra. Kromě těch důležitých gólů, na které byli všichni zvyklí, tak přidal i zlepšenou defenzivní práci. V plus minus bodech skončil v plusu v playoff, což je také jako zajímavá vizitka pro něho. Mýval problémy v minulosti s těmi účastmi na ledě při střelných obdržených brankách. A hlavně přidal tu svoji tvrdou fyzickou hru, kterou dá se říct i deptal jako soupeře. V mnoha zápasech byl, řekněme, v první trojce hráčů s nejvyšším počtem hitů v zápase. Jeho oceněním za ty výkony v playoff byla Conn Smythe Trophy pro nejdůležitějšího hráče playoff, pod což se podepisuje, protože byť Kuzněcov měl víc bodů a jemu patřila třeba série s Pittsburghem, pak i trošku s Tampou, tak přece jenom z Ovečkina jsem měl větší pocit, že ten svůj tým táhne víc, je důležitějším článkem toho týmu a myslím si, že tak nějak zakončil ten svůj odkaz v rámci NHL, kdy v tom srovnávání těch největších hvězd řekněme 2 dekád, tak jemu právě chyběl, Ovečkinu chyběl ten Stanley Cup, protože vyhrál veškeré individuální trofeje, které útočník jeho typu ryzího kanonýra může vyhrát. A dokonce má vlastně i o jednu cenu víc než Sidney Crosby, protože v té první nováčkovské sezóně porazil Crosbyho díky té neskutečné porci v gólu, kdy dal asi 52 branek. Takže jemu skutečně chyběl ten Stanley Cup, protože je jasné, že to bude budoucí členství slávy, o tom se nepochybuje, ale hrozilo
to, že v té skvělé sbírce těch úspěchů mu bude chybět ten Stanley Cup, což by ho trošku možná sráželo, ale takhle se zařadil mezi ty nejlepší hráče historie. Tam je dobře vidět podle mě ta jeho pozice lídra, nejenom tím, že nosí to C-čko na tom dresu, sbírá ty body a klub se o něj opírá, ale hodně to bylo poznat podle toho, jak se vlastně s ním všichni radou na té střídačce, protože ono to hodně vypadalo, jak ze těch časů, kdy vlastně Colorado chtělo vyhrát pro Raye Burka nebo Detroit pro Dominika Haška. Každý se chtěl radovat s Ovečkinem a bylo to takový, jak kdyby všichni makali pro něj, aby on to konečně zvládnul a dostali se do toho bodu, kdy se teda bude moc slavit. A sami hráči přiznávali, že už delší dobu se v kabině tak jako cítili jako rodina a je vidět, že on to tam hodně tmelí a že to jádro toho klubu drží dlouho pohromadě a hodně funguje. Niklas Bäckström tam je tuším, že stejně dlouho jako on, Braden Holtby tam je taky x let a kolem toho se to vlastně jenom nabalilo a vypadá to, že tam opravdu funguje hodně čistá týmová chemie, což je samozřejmě potřeba. Martin teďka naťuknul Raye Burka, tak to předávání toho Stanley Cupu, to bylo vidět, jak ten beast mode, v kterým jako jede Ovečkin celý to playoff, se promítnul i do toho způsobu, jakým převzal tu trofej. To byl řev toho medvěda prostě, jako já, konečně. To, jako to je podle mě je to jedna z řekněme, do budoucna nejikoničtějšího předávání Stanley Cupu jako za poslední dobu. 100%. No tak pojďme trošičku na obecnější linku. V minulosti bylo vidět, že řada týmů se inspirovala vlastně u těch nejlepších týmů, u těch vítězů, šampionů, konkrétně hlavně u Pittsburghu a nějakým způsobem se snažili kopírovat jejich strategii, způsob, jakým skládali tým. Myslíte si, jestli něco podobného může stát teď i v případě Washingtonu, že by byl takovým vzorem pro ostatní týmy a snažili by se ho napodobit? Já popravdě si myslím, že úplně ne. Že mně se teda zdálo, že Pittsburgh hodně udál ten trend a že buď obdobný hokej nebo téměř stejný se některé ty kluby, myslím, že Florida se hodně snažila potom napodobit Pittsburgh a ne úplně se jim to podle mě povedlo. Každopádně mě Washington přijde jako tým hodně dobře složený s velkým množstvím individualit, ale nezdá se mi, že by tam měl být vyložený nějaký faktor, který by měl teď udat nějaký nový směr. Nevím, jak to hodí kluci. Mě u Vegas, já si nemůžu pomoct, ale mě to připomíná ten film Moneyball, jestli ho znáte, je to z baseballového prostředí, kdy vlastně průměrný tým sáhne po strategii neznámých hráčů, přehlížených hráčů, za využití statistik a jde s tou strategií nepřeplácet drahé hvězdy, ale spíše skutečně sestavit tým, řekněme, nějakých pracantů a neznámých hráčů a nakonec je potom s tím týmem úspěšný. Tohle se přesně stalo Vegas. Možná, že trošku nastavilo trend v tom smyslu, že už se nepůjde po těch Galacticos hokejových, kdy prostě se týmy snaží i díky třeba velkému rozpočtu složit nějaký hvězdný tým. Spíš půjde touhle cestou těch, řekněme, chytřejších tahů. Další věcí je, že vlastně před uzávěrkou přestupu, před playoff, Vegas možná trošku navzdory této strategii sáhlo po Tomáši Tatarovi. Za něhož dali asi 3 kola draftu, včetně prvního kola. A Tatar, dá se říct, v playoff vyhořel, ve finále potom prakticky nehrál. Naopak Washington ten jenom doplnil jenom jedno místo, které potřeboval, a to bylo v obraně, kdy sáhl po Michalu Kempnem, za kterého dal pouhé třetí kolo a nakonec se z Kempného stal jeden z nejdůležitějších obranných pilířů a vlastně si řekl i možná o novou smlouvu přímo ve Washingtonu a daleko štědřejší, než měl teďkon od Chicago. No zase ještě na druhou stranu jedna věc vlastně ohledně toho tradu s tím Vegas, asi jste to zaslechli, že Vegas byly nejblíž vlastně k získání Erika Karlssona ze všech. A zůstalo to vlastně viset asi pravděpodobně na jedno jméno, myslím, že to byl Cody Glass nebo někdo z takových talentů a že k němu měli teda opravdu hodně blízko. Takže mě by třeba osobně hodně zajímalo, jak by vypadalo vlastně celé to tažení těch Golden Knights, kdyby tam měli takovouhle gigantickou osobnost, jako prostě Karlsson je. Každopádně tím se to trošku nakous, Tomáši, Michal Kempný. A k tomu přijdeme ještě další jméno, Jakub Vrána, takže letos z českého pohledu tahle ta radost, že dvě nová česká jména jsou vyryta na poháru. Celkem už je český vítězů, teda 26. A Martine, jak ty by si zhodnotil jejich výkony těch dvou kluků a myslíš, že by to mohlo i nějak změnit jejich pozici, jak třeba v klubu, tak v lize obecně? Já si myslím, že určitě, tak jako Brána to má zase úplně jinak dané, než Michal Kempný teprv začíná, má za sebou nováčkovskou sezónu pořádně a já ho vidím jako jeden z pilířů a během dvou sezón si myslím, že je schopen dávat 30 gólů za rok. No, v něm vidím trošku i Davida Pastrňáka, zase oba jsou teda herně trošku jiní, ale myslím si, že to bude jeden z hráčů, na který ten klub může do budoucna stát, pokud teda se nepropaří někam do bezvědomí, protože jsem viděl, že si to užívá pořádně.
A, což je samozřejmě jenom dobře. A Michal Kempný... Ono pořec ovečky nám asi nebude. Tak jestli se s ním snaží držet krok, tak si myslím, že ho možná tady neuvidíme ani v letě. Ale Michal Kempný, tam je to zase trošku něco jiného. Já jsem moc rád, že ten trade takhle vyšel, protože v extralize vlastně i v reprezentaci se mi vždycky hrozně líbil a mrzelo mě, že v tom Chicagu nedostává asi ten prostor, který by si přál, nicméně nehrál, asi k tomu byly nějaký určitý důvody, každopádně jsem ani nečekal, že se až takhle dobře chytí, je vidět, že mu to sedlo a já si myslím, že tam určitě to prodloužení přijde, toho kontraktu a pak už je to na něm samém, pro mě je to stále obránce, který je schopen dělat 35 bodů za sezonu, takže jsem na něj hodně zvědavý. Já si myslím, že bude v dobré pozici v tom smyslu, že se ziskem Stanley Cupu se přece jenom vyjednává nová smlouva dost lépe. A jestliže doteď měl roční kontrakt od Chicago za nějakých 900 tisíc dolarů, tak já očekávám minimálně zdvojnásobení této částky a určitě bude vyhlížet i víceletý kontrakt, protože doteďka vždycky jenom podepsal na rok a jakože se uvidí. No. Takže v Chicagu ztratili zájem, ve Washingtonu se chytil, byť teda Washington bude mít určité problémy s platovým stropem a je otázkou, jestli teda se jim podaří prodloužit kontrakt Johnovi Carlsonovi, což je teda stěžejní back. Ale jestliže se to podaří ho udržet, tak si myslím, že sáhnu i po Kempném, protože ta zrovna tady ta dvojce hrála skvěle. Pojďme se ještě teďka na chvilku podívat na Vegas. Koho jiného se zeptat než člověka sedícího v tričku Golden Knights s Brusunovem. O to, no každopádně Golden Knights si nakonec sice nesáhli na ten Stanley Cup, i tak, ale to byla sezóna, kterou asi jako nikdo nemohl ani ve snu očekávat, že by něco takového Las Vegas dokázali. Každopádně teď už začíná mi pomalu potřeba myslet na další sezónu a generální manažer George McPhee se bude muset rozhodovat hnedka u několika hráčů, jestli prodloužit smlouvu, udržet je, nebo jestli naopak přece jenom udělat nějakou změnu, oživit ten tým. No, o to, co pak ty si o tom jako dvorní fanoušek Golden Knights myslíš? Tak, jaká rozhodnutí bude muset udělat? Tak pro Vegas je důležitý, že asi nebude problém udržet tu první lineu, co mají, která jim hraje úplně skvěle. Když se vezmem, tak v playoff u ní udělali skoro 60 bodů, 5 vítězných gólů. A tahle ta trojice, podle mě, oni si sedějí na ledě podle mě i mimo něj a je to vidět. A myslím, že jako ty nebude problém udržet, zvlášť když teda všichni krom Carlsona mají určitě smlouvy na další sezónu. A Carlson by byl blázen, kdyby teďka po tom, co vlastně se dočkal konečně toho, že mohl někde prorazit, aby jako po jedné sezóně odcházel pryč. Mají v bráně Fleuryho, i ta obrana vlastně jako celkem nějak funguje, jako z nějakých těch volných agentů je otázka, co bude s Jamesem Neelem a myslím, že Lucas Bissa je tam akorát. Takže vlastně jako to jádro týmu může zůstat pohromadě, to znamená, že tam jako bych asi nějaký problém neviděl. Tady je otázka, jestli Vegas udrží, řekněme, ten trend, který si oni nastavili, čili prostě tým bez velkých hvězd, aby to nějakým způsobem klapalo tohleto, anebo jestli se pohlednou i na trhu volných hráčů po nějakém velkém jménu, třeba Erika Karlsona. Protože jako, když se vezmeme jako jejich pozici teďka, tak už to není jako místo, kam si jako pojedu jako prohrát na rouletě část výplaty, ale je to jako místo, kde se hraje dobrý hokej. A pro ty hráče, který teďka prostě jim skončila smlouva, jsou volní agenti, tak pro ně jako je to poměrně lákavá destinace, zvlášť když teda jako místo pod patovým stropem mají docela ještě volný. Takže je otázka, jestli teda se nevydají tím stylem, že by třeba přivedli jednoho, dva jako hvězdní hráče, ale vzhledem k tomu, jak se Gerard Gallant a zvlášť McPhee, jak se zatím jako profilují, tak myslím, že spíš jako udržejí to, co mají, oporám přidají trochu peněz a budu se snažit doplňovat to tím způsobem dál. Já k tomu teda ještě jednu věc musím říct, mě to taky hodně zajímá, jsem na to strašně zvědavý, jestli oni po někom sáhnou, protože pořád přece jenom je to Vegas. A já vím, že to tam bylo super, všechno tam teďka vlastně fungovalo, lidi to zbožňovali, ale jestli přece jenom oni se nebudou snažit na nějaký velký jméno potom tam udělat ještě trošku větší hype třeba kolem toho klubu a nesnažit se třeba získat někoho jako je John Tavares nebo podobně, i když to vlastně teďka všechno klapalo, ale otázka je, jestli to bude klapat dál. Já jsem teda popravdě vůbec nečekal, že by ten tým se mohl takhle chytit. Pro mě tam jako chybí nějaká taková výrazná osobnost, kromě třeba Fleuryho, a ten tým nádherně šlapal, takže to bylo super. A další věc, co vidím ještě jako klíčovou, je jak probrat Tomáše Tatara, který vlastně před sebou má dva, tuším, že nebo tři roky smlouvy a po Fleuryho je to nejlíp placený hráč, takže s tím bude asi potřeba něco udělat.
z mého pohledu ještě z Jamesa Neela se stává tak trošku Marián Hossa, protože už je to druhé prohrané finále v řadě. Tak teď jsem zvědavý, jestli si vybere úplně nový tým, anebo jestli dá šanci znova Vegas. Ale jestli nějakou hvězdu, tak typoval bych spíš Carlosona než Tavareze, protože Tavares přece jenom je centr do první pětky a tam je to obsazený, zatímco vlastně nějakou výraznou hvězdu Vegas v obraně nemá úplně. Každopádně na novou sezónu budou muset začít pomalu zbrojit všechny týmy, ačkoliv na otevření trhu s volnými hráči si ještě budeme muset počkat, už nyní se objevují první spekulace ohledně nějakých zajímavých hráčských přesunů. Situace ohledně hráčského kádru bude muset řešit Montreal, který se v posledních letech trápí a pořád hledá prvního centra. Tam je taky otázkou, jestli se tam třeba nevrátí Tomáš Plekanec, který by mohl zaútočit na metu 1000 zápasů v dresu Habs. Martine, co ty si myslíš, jaký kroky by měli Canadiens podniknout k resuscitaci? No, já si myslím, že Canadiens budou muset přilákat nějaký větší jméno, protože po takový špatný sezóně asi fanoušci si něco obdobného budou žádat za prvé, za druhé. Já tam teď úplně nevidím, mě tam chybí nějaká výraznější osobnost, kromě Careyho Price, který taky stárne a přece jenom jako golman to má trošku jinak. A pro mě jako hodně nevyzpytatelná osobnost Mark Bergevin může udělat podle mě úplně cokoliv. Po tom, co vyměnil PK Subena ze Shea Webera, se obávám, že ten je schopen úplně čehokoliv, což nevidím jako špatný. Jenom říkám, tam se může stát, spekuluje se o Brandonu Gallagherovi, o Alexi Galchenyakovi, vlastně víceméně téměř o každém. Takže kdo ví, jestli tam tyhle kluci zůstanou. Max Pacioretty, ty kapitán, taky se řeší, jestli zůstane, nezůstane. A mě by tam třeba i ten John Tavares dobře seděl, to opět, že nakousávám znovu tohleto jméno. Ne, že by to byl nějaký můj výraznější oblíbenec, ale určitě to je super hráč, super útočník. Tomáš Plekanec, přál bych mu popravdě návrat do toho klubu. Asi jsem si nikdy nezvykl na to, že to červený tričko převlíknu za to modro-bílý, to bylo pro mě tak neuvěřitelně nezvyklý, až ještě já se chudák musel oholit. Takže takhle to zhruba vidím, ale jak bych tipnul, že Montreal bude dělat větší kroky na tom pokusu změnit ten hráčský kádr. Ty jsi mluvil o tom, že by Montreal měl přilákat nějaký větší jméno. Návrat jednoho většího jména do NHL se každopádně chystá. Ilja Kovalčuk se zdá se jako vyhlásil comeback a zřejmě i najde zaměstnavatele. Prý už se sešel s vedením San Jose Sharks. Krom žraloků jednal snad také z Los Angeles Kings. Tomáši, myslíš si, že sázka na Kovalčuka je cesta, kterou by se jeden z těch týmů měl vydat? No já se to nemyslím, protože sázka na Kovalčuka může být velkým rizikem. Samozřejmě může to být ve chvíli, kdy se podaří podepsat Kovalčuka, řekněme, na jeden rok, což osobně pochybuji, že ruský kanonýr se bude vracet jenom na rok, on bude vyžadovat nějakou dlouhodobější smlouvu, aspoň 2-3 letou. Já si právě obávám, že ty kluby mu ji nebudou chtít nabídnout a navíc San Jose, Los Angeles, oba týmy mají problém s platovým stropem, potřebují podepsat své klíčové hráče. U San Jose bych určitě zmínil Joea Thorntona a Tomáše Hertla, byť Thornton se nechal slyšet, že by přistoupil na výrazné snížení svého platu. Ale u Tomáše Hertla naopak tam se očekává výrazný nárůst. A myslím si, že sázka na ruského hráče a právě ještě řekněme v té fyzicky náročné pacifické divizi, tam nevím, jestli by to bylo úplně i pro něho. Takže mě tady ta zpráva, že jedná s těmito dvěma kluby dost zaskočila a spíš si myslím, že pokud někde zakotví, tak spíš na té východní konferenci, ale určitě on bude vyžadovat 2-3 letý kontrakt a je otázka, jestli se najde vůbec nějaký tým, který mu takhle dlouhou smlouvu v jeho 35 letech bude chtít nabídnout. Mě by zajímalo, jestli si myslíte, že někdo, že existuje vůbec jako nějaký klub PNL, kterým by se sázka na Kovalčuka vyplatila. Já plácnu třeba Otavu, když Karlsson půjde pryč, tak jako potom by tam nechodil už nikdo potom, takže tam budou potřeba nějaké velké jméno. Já mám třeba u toho Los Angeles mi to nedává úplně smysl, protože oni tam mají finalistu letošní Hart Trophy, Anže Kopitara, a nejsem si jistý, jestli prostě Kovalčuk půjde do týmu jako dělat někomu druhý housle. Jo? Což je podle mě to je něco, co musí řešit každý manažer, když jakoby tohleto jméno uvidí, že tohle to není hráč, který dobrovolně bude prostě nikomu nosit vodu, když to tak řeknu. To znamená, že to by musel být tým jako opravdu bez hvězdy, který potřebuje nahoru, ale teď nemyslím zrovna Vegas, který jako žádnou hvězdu jako vlastně úplnou nemá. Jo, tam by mi to třeba nedávalo smysl vůbec, to by rozstřelili všechno, co vlastně rok a něco budovali, jako tímhle tím jménem zrovna. Takže jako jestli bude hrát v Arizoně, nevím. Jako mě ten jeho návrat nedává smysl pro nikoho jiného, kromě něj samotného. Já s tím asi dost souhlasím. Ještě
je mu přece jenom taky denně 20, je mu tuším, že 35 teďka. Mm-hmm. To už je taky docela pokročilý věk, určitě nikdo nemůže říct, že by to byl špatný hokejista. Já teda nezastírám, že to není úplně můj oblíbenec, protože se mi vůbec nelíbil ten jeho způsob odchodu z toho New Jersey tehdy, kdy vlastně Devils na něm postavili naprosto celý mužstvo a on se pak s platným kontraktem rozhodl, že odejde. Klub se rozhodl, že na něj bude spoléhat, nezbyly mu peníze na Zacha Parisiho a najednou přišel vlastně o obě dvě hvězdy a z finále Stanley Cupu 2012 bylo úplně rozpadlý mužstvo. To mně přišlo trošku takový hodně podpásový a v tuhle chvíli taky. On, co bude chtít vyhrát, nemá na to moc času. Já jsem slyšel, že ještě se o něj zajímá Detroit, což teda mně přijde jako úplný úlet. Kam jako přesně by se umístil, jestli si generální manažer riskne vzít takovýhle člověka do kabiny, nevím, já bych po něm nesáhnul. Hmm. Ale já jsem se zklamal i v Alexandru Radulovovi kdysi a ten teďka docela ten návrat zvládá v pořádku, jak Montrealu, tak Dallasu, to byl super hráč. Takže třeba mi vytře zrak. Otakroutí hlavou. Vytírání zraku to nevypadá. No tak pojďme od hvězdy minulosti, no doufám, že mě neslyší Kovalčuk, hvězda budoucnosti. Nezadržitelně se totiž blíží draft NHL, tam by se podle všech předpokladů měl stát jedničkou švédský obránce Rasmus Dahlin, děkuju, který se v letošní sezóně objevil v lize mistrů na juniorském šampionátu i na olympiádě. Martine, jakého hráče v něm Buffalo získá? Myslíš si, že se může prosadit hnedka v příštím ročníku? Tak s tím počítám, já myslím, že s tím počítají asi všichni, včetně jeho, samozřejmě stát se může všechno, ale podle toho, jak Rasmus Dahlin vypadá ve všech zápasech, jak je hodnocen, tak to bude generační talent, něco ve stylu, nechci srovnávat samozřejmě třeba s Connorem McDavidem, ale kdo ví, mezi obránci to může být super hvězda na XY let a vlastně vůbec se nepochybuje, že z něj bude jednička draftu a nepamatuju si, kdy vlastně nastala takováhle situace, kdy si ty mužstva byly tak jistý tím, že se vlastně bude z první pozice vybírat tak, že Phil Housley, trenér Buffalo, v tuhle chvíli říkal, jak si prohlíží jeho záběry na YouTube a Jack Eichel vyprávil, jak je to strašně super, jak město se vlastně už těší na to, že ten Dahlin přijde, aniž by vlastně vůbec byl zvolen, takže to bude super pro Sabres, já sám jsem na něj strašně zvědavý. Chceš tomu ještě něco dodat, Tomáš? Já bych jenom takovou perličku, že vlastně v tom mládežnickém věku on nastupoval na pozici centra, což je určitě nespornou výhodou pro něj, protože vidí takhle jako do toho myšlení útočníků a myslím si, že ta adaptace s tím, jaké má perfektní bruslení, tak bude jako plynulá. Buffalo nemá na co čekat a nemá co ztratit, protože Buffalo na tom je tak bídně a pořád něco zkouší, že teď mají ideálního hráče, na kterém mohou postavit příští sezony a čím dříve z něho udělají klíčového hráče, tím lépe pro Buffalo. Zatímco Dahlinovi je to celkem jasné, ty další pozice tak jednoznačné nejsou na draftu, jak to bude vypadat, ale víceméně víme, o jaké hráče se bude jednat. V první pětce by se měli objevit kromě Dahlina Rus Andrej Svečnikov, Američan Brady Tkačak a také česká naděje Filip Zadina. Do kterého týmu by podle vás se právě náš Zadina hodil a kdo si ho nakonec vybere? Jenom připomenu, že po Buffalo by jako druhá měla vybrat Carolina a pak následuje Montreal, Ottawa a Arizona. Já pevně doufám, že se do té první pětky nedostane. On to zní hrozně paradoxně, ale pro mě Carolina je tým, který má v úvozovkách šanci stát se novým Edmontonem, čili jakože pořád tam chodí mladý a pořád tomu něco chybí. To je tým, který... Carolina Martina Nečase? No, přesně tak. No, protože podle mě oni mají sice super talentovaný útok, ale mají dost díry v obraně a špatný brankáře a s tímhle tím jako se ten tým jako vítězný jako špatně tvoří. No, co tam je dál? Montreal, Ottawa, Arizona. Montreal, řekněme, no, jako tady z tohoto výběru mi to přijde jako možná nejlepší volba, ale nejsem si jistý, jestli jako úplně ten jako tlak těch Canadiens, jako jestli to takhle malýho hráče, u jiného hráče by to bylo jedno, ale u Zadiny mi to samozřejmě jedno není. Tak jako jestli to je pro ně jako ideální destinace na start a Ottawa s Arizonou, pro boha živýho, jen to ne. Jo? To jako
Arizona je úplně mrtvý tým a Ottawa tam jako tam taky to bude tým, který se bude představovat jako několik let, že jo, potom co teďka vybouchli s tou posledním velkým tradem letos, takže podle mě to je tým, který bude další dva roky se představovat, bohu ví, jestli se nepřestěhuje a tak dále. To znamená, tam je spousta problémů i mimo ten tým, takže tam by mu to taky asi úplně to, takže já bych si ho rád představil na 6 pro Detroit. Máte na to někdo jiný názor? Nezdá se moc. 6 Detroitu, to by bylo moc pěkný, ale myslím si, že to je dost nereálný a bych mu teď v tuhle chvíli, po tom, co dneska vyplynulo, jestli jste zahlédli ten problém v Ottawě vlastně, tak tam to vypadá, že se jim rozkládá kabina po tom, co se tam rozhádala děvčata, manželka vlastně od Erika Carlsona, přítelkyně od Mikea Hoffmana, takže okamžitě začaly vylézat informace, že v tu chvíli vlastně, kdy se tohle začalo dít, což bylo zhruba listopad, tak najednou bylo vidět, jak vlastně ty výkony se netrzdou dolů a já si myslím, že tam bude hodně velký problém v kabině a tam bych mu to teda asi v tuhle chvíli nepřál. Já bych ho rád viděl v Montrealu. Já si myslím, že to tak dopadne, že bude jako trojka, protože přece jenom Carolina asi sáhne po ruském střelci Svečníkovovi. A myslím si, že právě Montreal tím, že teda i stále ještě má Gallaghera, tak nepůjde po Brady Tkačekovi a spíše půjde právě po tom střelci, kterým Zadina je. Takže si myslím, že bude tažen jako trojka. Pokud to tak bude, tak to bude vlastně poprvé od roku 1999, kdy na prvních třech pozicích nebude tažen ani jeden hráč ze Severní Ameriky. Hmm. Naposledy se to stalo právě v 99., kdy peničkou byl Patrik Štefan a na pozici 2 a 3 bratři Sedinové. No, zajímavostí každopádně také je, že Jakub Škarek je podle posledních zpráv jedním z favoritů na nejvýše zvoleného brankáře na draftu a společně s Lukášem Dostálem jsou hodnoceni jako dva nejnadějnější gólmani z Evropy. To asi znamená, že se blízká na lepší časy v českém brankovišti, ale myslíte, že se dočkáme brzy české jedničky v NHL další? Ta konkurence na tomto postu a právě v NHL je ta nejtěžší, největší, takže to, že budou, řekněme, vysoko taženi, tak ještě určitě neznamená, že mají cestu do NHL otevřenou. Navíc na základě těch posledních příkladů českých brankářů, kteří postupně zkoušeli to svoje štěstí, tak se ukazuje, že jenom prakticky David Rittich se výrazněji prosadil a z těch mladých brankářů, ať už typu Mazance, Machovského, dalších, se tak nestalo. Takže pokud budou vysoko taženi, tak jestli jim to nějak jako pomůže výrazněji, většinou těm brankářům to skutečně trvá déle, než se do NHL dostanou a nemůžu si pomoct a stále zaostáváme za tím Švédskem, za Finskem s tou plejádou těch skvělých brankářů a početných brankářů. Prakticky v každém druhém týmu je brankář ze Švédska nebo z Finska a nám ty brankáři tak nějak spíš odcházejí, takže... Ale třeba se blízká na lepší časy, konkrétně Dostál by určitě pomohlo 18. A tak jako Škarkovi ublížili 20, tak Dostál by pomohli 18, kde se mu podařilo vychytat Kanadu ve čtvrtfinále a tím si udělal velké jméno a právě dostal se do toho hledáčku a výrazně poskočil v těch predikcích. Na druhou stranu si myslím, že možná je to pořád ještě trošku lepší než dřív, protože ještě tam máme Dana Vladaře v Bostonu taky, je tam Josef Kořenář v San Jose, vím, že to mají asi ještě kousek cesty, ale tuším, že oba gólmani byli u týmu během playoff, takže si až do poslední chvíl tak trošku aspoň načichli tu atmosféru a já si myslím, že třeba i Dan Vladař by se, když bude třeba troška štěstí a zadaří se mu, mohl příštím roce už třeba i do prvního týmu nakouknout. Takže možná jsme o kousek dál, než jsme byli dřív. Ale samozřejmě ještě, jak říká Tomáš, na Švédy třeba ještě zdaleka nemáme. A ještě než skočíme v našem podcastu do domácích luhů a hájů, podíváme se znovu do Las Vegas, tentokrát na předávání individuálních cen. Už dopředu je jasné, že Arthur's Trophy za produktivitu si odnese Connor McDavid. Další trofej Morrise Richarda přidá do sbírky Ovečkin. Trofej pro nejlepšího střelce NHL. Kdo ale podle vás dosáhne letos na cenu pro nejužitečnějšího hráče? A případně další trofeje. Máte tipy? No, se to těžko typuje, samozřejmě, překvapivě. Některý jsou docela jasný, některý, ale zrovna jako Hartova trofej je taková hodně otevřená. No. Přesně tak, protože třeba Connor McDavid asi by na to určitě měl, nebo na to samozřejmě má, ale měl takovou lehce jako sezónu s takovým výkyvem a kdyby třeba celou tu sezónu dojel jak ten závěr, tak si myslím, že by nebylo o čem mluvit. Na druhou stranu mi se třeba hrozně líbil Anže Kopitar, který z nejhorší sezóny vlastně kariéry vyletěl na tu nejlepší a z Los Angeles, ačkoliv teda
šíleným způsobem vyhořeli z Vegas playoff, tak udělal super tým. Já bych typoval Taylora Halla, protože ten udělal něco podobného tak, z New Jersey. Byl taky fantastický výkon. No. U toho u McDavida, on se vlastně nedostal do té finální trojky, že na Hart Trophy. To je takový to nepsaný pravidlo, že když nepostoupíš do playoff, tak nemůžeš dostat Hartovu trofej. Takže, ale podle mě u trofej teda Lindsayho, že, kterou volí sami hráči, tak tam jako bych McDavidovi věřil hodně. Co jsem koukal na ty nominace, na ty různý trofej, tak úplně nejvíc netuším, kdo by mohl vyhrát Vezinovou trofej, protože... S tím souhlasím. Protože z těch třech golmanů, Hellebecka, Rinného a Vasilevského, to může z nějakého důvodu vyhrát dokoliv z nich. Zatímco třeba pro mě jako trenér sezóny a manažer sezóny je poměrně jasný. No tak podle tebe určitě. Ne, tak jako... Tady nejde o to, že by byl nějaký velký fanoušek Vegas, tady jde o to, že jako ten způsob, jakým McPhee s Galantem dokázali z týmu, který mu vůbec nikdo nevěřil, prostě udělat finalistu Stanley Cupu, to je úplně jednoznačný. No. A možná teda byl Masterton pro Briana Boyla, to je taky... Absolutně, no. Ještě by mě zajímalo, jak se tváří na Floridě na Gerarda Galanta. To bych si hrozně rád poslech. A nováčkem roku bude Matthew Barzal z New York Islanders. Jasně. S 85 body, to je neuvěřitelná sezóna. No a na Lady Bing bych si tipnul O'Reillyho, protože s jeho stylem hry mít 2 trestné minuty za sezónu. To je už prostě... má hlavně minimálně po druhý za sebou, no. Že jo, to je nepochopitelný. Což mimochodem je taky jedno velký jméno, který by možná jako mohlo jít pryč v rámci jako čistky v Buffalo, že by se bavili O'Reillyho za nějaký drafty. Když už teda jako jedeme znova s Dálinem, tak k tomu přibereme i pár mladých dalších kluků. Byl takový lehce znechucený po sezóně, tam řekl tuším něco, jako, že už nemůže, že už toho prohrávání má dost. No, znechucený byl dosti Jack Eichel, ale ten přece jen jako hlavní hvězda týmu musí trošku držet linii, no. O'Reilly byl trošku prostořeký. To je pravda, no, ale ten už si to může dovolit po těch letech. Tak u prostořeky O'Reillyho ukončíme naši část věnovanou NHL a vrhneme se na reprezentaci a extraligu. Jak už bylo dříve avizováno, novým reprezentačním trenérem se stal Miloš Říha starší. Zkušený kouč se dočkal první štace u národního týmu. V poslední době Říha působil v KHL, kde vedl hlavně Slovan Bratislava a Spartak Moskva. Martine, jak ty vnímáš volbu Miloše Říhy staršího a co podle tebe může českému týmu nabídnout? Já popravdě to jeho působení v KHL jsem sledoval spíš tak po očku, tolik jsem toho neviděl, ale když vyšly ven ty jména těch možných adeptů na tu reprezentační pozici, tak musím říct, že tohle mě hodně překvapilo a asi bych to čekal před pár lety, ale úplně ne teď. A já bych asi třeba sáhl spíš po někom, jako je Jakub Petr, což je pro mě trenér budoucnosti, velice progresivní, inteligentní, který má respekt u hráčů, co samozřejmě má i Miloš Říha, ale na druhou stranu tuhle chvíli sám jsem zvědavý, co on je schopen do toho týmu donést, minimálně určitě skvěle dokáže nakopnout a připravit. Přece jenom on má takový svůj hodně svérázný způsob hry. Hodně jsem zvědavý, jak se popere s tím moderním hokejem. Když bude schopen si dobře sestavit tým, tak já si myslím, že je schopen eventuálně udělat nějaký výsledek, ale popravdě si nejsem úplně jistý, že třeba náš reprezentační výběr v tuhle chvíli má na nějakou medaili z většího turnaje. O to ty si k tomu měl u oběda takovou připomínku, chceš se na ní podělit i do éteru. Já souhlasím s Martinem, že hrozně důležitý bude, jakým způsobem si vybrat asistenty. U Miloše Říhy, podle mě jako já vidím tu výhodu to, že on je schopen pracovat jakoby s nehvězdným kádrem a dokáže z ním vytáhnout maximum. Já taky jsem nějak zvlášť nesledoval jakoby jeho celkové působení v KHL, ale když si vezmeme, že ze Spartaku Moskva, což byl tým, který rok předtím skončil předposlední snad, a on z něj prostě udělal konkurenceschopný tým, a s Atlantem Mytišči, což byl taky, řekněme, podprůměrný tým, došel až do finále KHL, tak je vidět, že on dokáže prostě pracovat právě jako s hráčema, kteří nejsou prostě úplně top, což by se reprezentaci v situaci, kdy taky těch top hráčů nemá zrovna jako přehršel, tak jako, že by se to vlastně mohlo docela hodit. Ale říkám, opravdu je důležitý, jakým způsobem se bere trenéry. Kdyby si sobě vzal třeba někoho jako Petr Filipeša, nebo ty, jako si na té malý trenéru, mohlo by to nějakým způsobem fungovat. Stejně u obránců, já doufám teda, že nakonec zůstane Jarda Špaček.
I když tím vlastně jak odešel celý ten realizační tým, tak je to samozřejmě jako hvězda. Jsou už nějaký náznaky, kdo by mohl být asistent? Ví se, neví se? Ke mně se nic nedostalo. Takže se neví. Žádný info nedonesem. Dobře. Co se ovšem ví, je jméno nového generálního manažera. Po Jiřím Fischerovi se na této pozice ujme Petr Nedvěd. O to, jak to by se tento bývalý velmi dobrý hokejista na této pozici líbí a zároveň není trošku škoda ztráty služeb Fischera s jeho kontaktem v NHL? Já teďka odhlédnu od toho, že to je Petr Nedvěd, ale my máme čtvrtého generálního manažera reprezentace za posledních 12 měsíců. Ručinský skončil loni v srpnu, po něm to přesal Hnilička vlastně na půl roku, pak tento musel z objektivních důvodů jako poslanec to musel teda jako předat dál, takže to dostal Jirka Fischer a teďka vlastně po jednom turnaji zase se mění generální manažer. Já v tom nevidím moc smysl. Když už teda se vědělo, že Jandač po mistrovství skončí a bude se zase teda jako dělat něco nového. Proč se teda oznamoval jako generální manažer jako v březnu, slavně? Fischer je náš nový generální manažer, když se vědělo, že to je na dva měsíce. To jako mi nedává smysl, jako tam jako nevidím ze strany svazu ohledně v této funkci, tam nevidím vlastně žádnou koncepci. A co se týká Petra Nedvěda, no je to vlastně jeho první podobná úloha, vlastně od konce kariéry se vlastně vrací hokej a hned v takové roli. To neříkám, že mu nevěřím, já myslím, že je to rozhodně hráč, který má kontakty, umí jednat s lidma, hrá dlouho v zámoří, zná tam spoustu lidí, takže v tomto ohledu, pokud jde o ten kontakt hlavně s hráči, co hrají za mořem, tak by určitě tu podobnou úlohu jako Jiří Fischer jako zvládnul, ale prostě je to nováček na té pozici a podle mě se bude muset taky jako docela hodně učit, takže odhadnout, jestli bude úspěšný, neúspěšný, to si teda opravdu nedokáže. Já si myslím, že bychom si trošku víc měli hýčkat Jiřího Fischera, protože to je člověk, kterýho v zámoří prostě na pozici nemáme. A on si prošel neskutečnou školu v Detroitu, staral se tam vlastně o mladíky a má tam samozřejmě taky kontakty, ale už tam má i svoje nějaký jméno a já si myslím, že to je člověk, který v tom hodně vyzná a který tomu týmu má hodně co rád z různých manažerských pozic, takže toho bych moc daleko nepouštěl. A víme, proč Jiří Fischer skončil na vlastní žádost? Neví se. Nevíme. Já určitě ne. Dobře. Zřejmě Petr Nedvěd lepší volba. Tak. Podívejme se ještě do extraligy. Tam se událo několik přestupů. Obhájce titulu z Brna převedl další zvučné jméno. Do Komety se přesouvá Lukáš Kašpar, mistr světa z roku 2010. Jde o určitou náhradu za Martina Bakoše, neboť slovenský útočník využil nabídky ze Švédska a tak se jeho přesun do brněnského dresu odkládá zřejmě až na příští sezónu. Jižní Moravu opouští také brankář Marek Čilia, který se vysloužil odchod do bratislavského Slovanu. Tomáši, jak si podle tebe vede s tím na přestupem trhu Kometa? Mně se ty kroky Libora Zábranského líbí. On už tak nějak jako předvídá tu situaci, která bude v blízké budoucnosti, tak jak se připravil právě na odchod Marka Čiliaka, kdy přivedl už v průběhu minulé sezóny, nebo té poslední sezóny Marka Langhamra, tak už se připravil na ten jeho odchod, který se dal očekávat, protože ve chvíli, kdy patříte ve dvou playoff po sobě k nejúžitečnějším hráčům, k nejlepším brankářům, tak si vás zahraničí prostě musí všimnout. Navíc i ten krok přesunu do Slovanů vzhledem ke geografické poloze dává smysl i pro něj. Kromě teda Čiliaka, tak se takhle perfektně připravuje na další potenciální odchody. Bylo jasné, že Martin Nečas chtě nechtě po této sezóně odejde. Jedno, jestli bude v finále nastupovat pravidelně, nebo bude působit na farmě, nebo jinde. Tak vlastně postupně už v této sezóně zapracovávali v Brně mladé hráče. Můžu zmínit Luboše Horkého, Jana Sýse a další, kteří se oťukávali například v Lize mistrů a postupně nakoukli i do extraligy. Kašpar, další útočník, který je tak možná tak trošku náhradou za Bakoše, který teda se v letošní sezóně nejspíš v Brně neukáže. Prostě ty kroky dávají smysl. Spekuluje se na odchodem obránce Krejčíka. Brno mezi tím přivedlo ze Sparty Mikuše, což je podobný typ obránce, ofenzivně laděného, skvělý bruslář, umí podpořit ofenzivu, perfektní střela, takže ty kroky dávají smysl. Brno ví, co chce, navíc se jim podařilo udržet to jádro mužstva, takže jsem zvědavý, jestli se teda poprou, tak jako se poprali s tím tlakem při obhajobě, tak jestli se poprou, jestli se jim podaří třeba do třetice zaútočit na titul. Změny se dějí kromě Brna také v Hradci Králové.
který se zřejmě rozhodl k radikální přestavbě. S Čiliakem se ve Slovanu potká Rudolf Červený, který právě na východě Čech skončil. Nový sportovní manažer Jaroslav Bednář také se musí obejít bez brankáře Patrika Rybára nebo obránce Blaže Gregorce. Naopak mezi příchozí můžeme najít Tomáše Linharta, Daniela Rákose nebo Brandona Maxwella. A čerstvě také někdejší velký slovenský talent Martina Réve. O to myslí, že Hradec čeká nějaký ústup ze slávy nebo naopak dokáže udržet ty pozice z předchozích dvou sezon? Týmy ještě nebyly vlastně na ledě. Takže opravdu také těžko, jako, těžko odhadovat, jak na tom kdo bude. Mě hrozně zajímá, jakým způsobem se dokáže adaptovat Martin Revaj. To je opravdu velmi překvapivé jméno. A překvapivé je nejenom to, že se vrací do extraligy, ale že zrovna do Hradce Králové. Mě by bylo jasný, že do Sparty asi potom, co tam jako předved jako ohledně svého odchodu do Švýcarska, tam asi ne, ale že zrovna Hradec Králové je pro mě překvapivý, ale jako jestli na něm dokážou stavit a jestli dokážou jakoby, a jestli se vlastně vrátí jako v dobré formě, tak by to mohlo být s ním velmi zajímavý. Očekávám od Hradce, že jako nějakým způsobem trochu ustoupí z té své, toho svého profesorského hokeje. Takového toho, jak máme tým napěchovaný jako hvězdama přes 30 a hrajeme to tak jako šolicháme to na tu údržbu. A že budou dravější i s lidmi jako Rákos nebo Linhard, že tomu dodají trošku jako jiný drive. Tam je otázka, jak dokážou nahradit Rybára, no. Protože Rybár pro ně byl naprosto stěžejním hráčem a přestože Brandon Maxwell předváděl velmi dobré výkony nejen Mladé Boleslavy, tak pořád si myslím, že jako plnohodnotná náhrada to úplně není. A o tom, jestli ustoupí ze Slávy, no je to tým, co byl dvakrát v semifinále. Ale na semifinále v té sezóně reálně vždycky má tak 7-8 týmů, takže může se stát, že udrží laťku a udrží se na těch pozicích, ale ten přetlak v té horní polovině tabulky je obrovský, takže odhadovat, jestli budou znovu v semifinále, to teďka rozhodně ne. Velké změny se v extralize dějí i v kádru pražské Sparty. Tam zamířil například ten zmíněný Blaž Gregorc. Pražané kromě angažovali také Matěje Berana z Pardubic nebo dvojici kanadských obránců Jeremyho Bléna a Stevena Delisla. A ze zámoří se po zdravotních lapájích vrátil Daniel Přibyl. Jak se tím vidíš a hodnotíš přestupní politiku Sparty, Tomáši? Pro mě Sparta se definitivně vydává tou cestou důrazu a fyzické hry na úkor možná té techničtější Sparty, na kterou jsme byli zvyklí v posledních letech, a tak trochu jde na ruku novému trenérovi Uvemu Krupovi, který určitě bude právě z té německé ligy vyžadovat důraznější hru před oběma brankami, a právě tyto příchody značí, že a vlastně i když se podíváme na zápasy Sparty v minulých sezónách, tak Sparta s tím měla velké problémy a to byl teda ten důraz v brankovišti na obou stranách. Trošku mě překvapil krok Matěje Berana, že opustil Pardubice, kde se zdá, že se to začíná jako měnit k lepšímu. Uvidíme, jaký prostor dostane ve Spartě, kde přece jenom těch zkušenějších útočníků je víc. Takže se trošku bám, že bude hrát, řekněme, třetí, čtvrtý útok, tak nevím, jestli se trošku nepohorší, ale tak je to jeho volba. Takže to je z posledního Hokej Focus podcastu v této sezóně vše. Já děkuji hostům, že si udělali čas. Děkuji vám posluchačům, že jste nás doposlouchali až do konce. A pokud to pro vás nebylo poprvé a naposledy, můžete si nás najít v podcastových aplikacích na všech mobilních zařízeních. Každý nový díl se vám automaticky stáhne a můžete ho poslouchat i offline. Zároveň nás najdete samozřejmě i na webu čtsport.cz, ale odebírat nejenom hokejové, ale i další sportovní podcasty můžete i na Soundcloudu nebo YouTube, kde nás najdete pod hlavičkou ČT Sport. Na všech sociálních sítích nám můžete zaslat i vaše náměty a připomínky. A pokud se vám naše podcasty líbí, budeme moc rádi, když je budete sdílet dál do světa. Mějte se hezky.